Téma emancipace rozhodně není téma nové, ale ačkoliv už o téhle věci diskutujeme nějaký ten pátek, pořád ještě emancipace dokáže vyvolat pořádnou vlnu emocí. My se dneska na emancipaci podíváme z trošku jiného úhlu, než je obvykle. Mým dnešním hostem je Milada Macháňová, která kromě svého civilního zaměstnání vykonává také už nějakou dobu služebnost starší sboru. My si časem osvětlíme, co to vlastně je. Ale to, co je na ní zajímavé, je, že tuhle služebnost vykonává jako první žena v Čechách i na Slovensku v rámci Církve adventistů 7. dne. Takže tě vítám ve studiu, ahoj. Děkuji, ahoj, dobrý den. Mohla bys nám vůbec osvětlit, co to ta starší sboru nebo ten starší sboru vlastně dělá a jak dlouho vlastně se téhle práci věnuješ ty? Starší sboru je vlastně člověk, který je odpovědný za to, ať je ve sboru všecko v pořádku. Ať funguje to, co fungovat má, ať je otevřeno tehdy, když je potřeba, aby bylo otevřeno, aby všechny funkce ve sboře byly obsazeny lidmi, kteří je dělají dobře a rádi. A kromě toho organizačního zabezpečení sboru má starší sboru za úkol i pastorační činnost, to znamená navštěvování členů, pomáhání členům, když mají nějaké problémy, úzkou spolupráci s kazatelem. A také má starší sboru přednost, že může čas od času předstoupit před shromáždění a oslovit je kázáním z Božího slova. A ty se ptala, jak dlouho jsem starší sboru. Mně to někdy připadá, že už je to hodně dlouho, ale vysvěcenou starší sboru jsem 4 roky. 4 roky, to už je dlouhá doba, takže už můžeš bilancovat možná trošku nebo hodnotit. Jak se podle tebe liší tvoje pojetí téhle práce od pojetí tvých mužských kolegů nebo předchůdců? Jak jsem mluvila o tom, co starší sboru ve sboře dělá, jaké jsou jeho povinnosti, tak v té organizační sféře tam asi práce muže a ženy je naprosto stejná. Možná se to trochu liší v případě pastorace, kdy žena má jiný přístup než muž na stejném místě ve stejné chvíli. A to bych asi viděla jako největší rozdíl. Možná i když vystupuju před lidmi a oznamuji jim hezké události, jako že se třeba narodilo v našem sboře miminko, tak jako žena k tomu mám trošku takový emotivnější přístup než bratři. Ale jinak si myslím, že ta práce je velice podobná, nebo i styl práce je velice podobný. Nějaká angažovanost ve sboru nebo v církvi se od členů očekává. Přesto bych si troufám tvrdit, že tu existují poměrně jasně oddělené mužské a ženské role. Jak se přihodilo, že ty si vůbec tuhle hranici překročila? Přemýšlím o tom, jestli existují mužské a ženské role ve sboře, protože mnoho sester pracuje i v těch funkcích, které jsou jakoby vyhrazeny mužům, ale pracují třeba jako vedoucí sboru, to znamená, mají povinnosti starší sboru, ale nejsou vysvěceni. Takže řekla bych, že spíš je to otázka obdarování člověka, který chodí do sboru, jaké dary dostal Pána Boha, čím může tomu společenství sloužit. A otázka přesného vymezení mužských a ženských rolí ve sboře. Spíš si myslím, že ženy tíhnou přirozeně víc k té práci diakonské, kdy se můžou věnovat konkrétnímu člověku, než k té práci organizační, která je sice taky velice důležitá, ale možná je bližší spíš bratrům, kteří rádi rozhodují o tom, o těch důležitých věcech ve sboře. Jsou společenství nebo přístupy liberální a konzervativní. I některé biblické texty můžeme pochopit různě, co se týče úkolů nebo role žen ve společenství, ve sboře. Jak ty se k tomuhle stavíš? Můžu říct, že jsem o tom přemýšlela ve svém životě několikrát. A uvědomila jsem si, že texty o postavení ženy ve shromáždění, které jsou v Bibli, jsou určené do určité situace, do určitého konkrétního místa, konkrétním lidem, do společenství, které nějak fungovalo a které hlavně mělo za sebou nějaké společenské pozadí.
U nás v církvi bych řekla, že je veliký problém v její celosvětovosti. Protože když srovnáme postavení ženy v Norsku nebo v Severní Americe, ve Spojených státech, tak tam je naprosto odlišné, diametrálně odlišné od postavení ženy v zemích Afriky, kde žena ještě i dnes je majetkem muže, muž o ní rozhoduje a představit si, že taková žena přes týden je naprosto v područí manžela a v sobotu to ze sebe ráno otřepe a stoupne za kazatelnu, to si neumím představit. Takže vidím problém v tom, že církev se snaží mít některé věci vyřešeny celosvětově a potom se to nehodí do jednotlivých místních zvyklostí nebo nejde to vůbec prostě použít pro některé oblasti. Takže až církev uzná, že některé věci je potřeba uvolnit, řešit, a řešit v jednotlivých oblastech různě, což zrovna třeba u postavení ženy ve sboře začíná být, nebo už se to projevuje tím, že o vysvěcení ženy už je ochot nebo má možnost rozhodnout, myslím, divize, církev na úrovni divize, to znamená, tam už se ty jednotlivé oblasti dají rozdělit a jiný přístup se tam dá použít. Myslím si, že záleží na tom, co chápeme, nebo jaké postavení má žena ve společnosti třeba u nás, kdy příležitosti jsou rovné, ale ve skutečnosti to tak plně nefunguje, protože ten svět, ve kterým jsme, je svět mužů. A setkala ses během své práce někdy s odmítavým postojem na základě čistě toho, že jsi žena? Můžu říct, že setkala a to jednak u mých nejbližších, a tím nemyslím mého manžela, moje děti, který jsou fantastický, ale u mého tatínka, který je původem nebo vychován v církvi bratrské ve velice striktně rozdělené na ženské a mužské role. A i já jsem tak byla vychovaná, že maminka má starost o domácnost, o děti, to je její role a tatínek potom zastupoval rodinu navenek a živil. Takže já jsem pocházím z rodiny, kde žena byla opravdu tou ženou, jako, jak se patří a muž potom byl pánem, vládcem a živitelem. Takže ve chvíli, kdy jsem přemýšlela o tom, jestli vůbec můžu přijmout funkci, která je vyhrazená mužům, tak jsem o tom moc přemýšlela, protože je to něco proti tomu, jak jsem byla vychovaná. A i u nás v rodině, v mé rodině máme vymezeno, že já se starám o děti a moje kariéra se podřizuje rodině. A když dítě onemocní spalničkami, tak jsem já, kdo jde k lékaři a kdo potom otírá čelo. Ale je pravda, že tahle ta doba uplynula a moje děti už ty spalničky nemývají často a když je mají, tak mě nepotřebují. Takže i ta moje role, přestože se o tu rodinu starám doposud, tak už se trošku mění a mám volnější ruce. To mě právě zajímalo, jestli ty sama si třeba necítila ten rozpor věnovat se té rodině naplno a ubíralo ti to čas na ten sbor, jestli ti to třeba takhle i někdo nevyčetl, anebo naopak věnovat se tomu sboru a pak má člověk výčitky, že té rodině nedal dost, protože asi tohle ty ženy vnímají mnohem silněji než ti muži. Samozřejmě, že ano, výčitky přicházely, ale já jsem mluvila o tom, že jsem podřídila svoji kariéru, svoji rodině, že jsem přijala tu roli péče o rodinu a o děti a o ten krb, aby pořád hořel. A ve chvíli, kdy děti byly starší a už mě tolik nepotřebovali, tak se mi uvolnily ruce, získala jsem svobodu, možnosti, čas a ten jsem věnovala sboru, práci pro sbor. Ale výčitky mám pokaždé, když třeba ve čtvrtek večer máme výbor sboru dlouho do noci, v pátek sobota začíná ve 16:00, už se nedá příliš mnoho dohnat a umachání v sobotu je k obědu chleba s máslem a sýrem nebo hranolky a není uklizeno tak, jak by mělo být a nemůžu třeba pozvat návštěvu. Proč si myslíš, že trvalo tak dlouho, než se v našich krajích, teď myslím tu střední Evropu nebo konkrétně Čechy a Slovensko, proč to trvalo tak dlouho, než se starší sboru stala, nebo vysvěcenou starší sboru stala žena?
Já když chodím na setkání se staršími a s vedoucími sboru v Českém sdružení, tak tam potkávám ženy. Není to tak, že tu práci by dělali jenom muži bratři, ale spíš jsem se setkala s tím, že oni to vysvěcení pro svoji práci nepotřebují. Mm-hmm. A jelikož to nebylo obvyklé, nikdo jim to nenabídnul, tak ženy pracují jako starší sboru, zastávají tyto funkce ve sboře, ale nejsou k této práci odděleny vysvěcením a tak si nějak zvykli, že potom ani netouží a berou to prostě jako fakt, že vysvěceny nejsou. Tak jaký byl rozdíl mezi nimi a tebou? Možná jsem to trošku podcenila, protože jsem netušila, že vysvětit mě jako starší sboru bude takový problém, že se o tom bude mluvit a že se o tom bude jednat. Myslela, brala jsem to jako samozřejmost, protože v dnešní době si myslím, že žena v naší společnosti zastává alespoň teoreticky roli stejnou jako má muž. A připadlo mi, že teda by to neměl být žádný problém. Problém to byl a můžu říct, že během té doby, kdy jsem slyšela, co všechno zatím bylo a kdy za mnou přicházeli členové ze sboru a ptali se, jestli to opravdu tolik potřebuju být vysvěcená, tak jsem toho rozhodnutí litovala. Ale možná je to dobře, protože že jsem to jakoby prošlapala tu cestu. Protože každá další sestra už může být vysvěcená podle rozhodnutí sboru a myslím si, že v tom by neměl být problém. A já sice dcery nemám, ale třeba budu mít vnučky a myslím si, že bude fajn, když budou vyrůstat s tím, že s kazatelny mluví bratři, ale i sestry a že to není nic exotického ani nic protibiblického, když žena promluví a vede třeba bohoslužbu nebo se jiným způsobem účastní na tom vedení sboru. Takže třeba to ty moje vnučky už budou mít snazší a možná to i dívky ve sboře ve věku mých dcer, třeba kdybych nějakou měla, budou mít snazší, protože vidí, že je to samozřejmé, že to není nic proti ničemu. A jak je na tom tedy církev vůbec emancipací? Existuje vůbec nějaká emancipace v církvi? No asi jo. Nějak to musí reflektovat vývoj ve společnosti, ale jak jsme daleko? Nebo jak jsou jednotlivé církve daleko? Já netroufám si posoudit jednotlivé církve. Myslím si, že jsou církve, které jsou laděny konzervativně a kde pořád ještě převládá názor, že žena by se měla držet malých dětí a plotny, vařit a starat se. A funkce jí, nebo práce i v té špičkové funkci jí nepatří. A jsou církve, kde už dlouho jsou sestry kazatelkami a vedou nejenom sbor po té stránce jako starší sboru, ale dokonce i v té duchovenské funkci. I naše církev už se k tomu připojuje s tím, že sestrám, myslím, nebrání nikdo v jakékoliv práci ve sboře. Nesetkala jsem se s tím, že by církev jako instituce bránila v práci. Spíš jsem se setkala s tím, že ta nejbližší rodina, třeba manžel, se těžko směřuje s prací své ženy ve sboře. Takže případ, kdy jmenovací výbor navrhne sestru do funkce, zeptá se jí, ona s tím přijde domů, a další sobotu řekne, nezlobte se, já tu funkci přijmout nemůžu. Takže s tím jsem se setkala. Takže myslím, že nejsou překážky z hlediska církve jako společenství, teda jako instituce, ale spíš jako vnitřní takové překážky. No, já si to umím představit. Není lehké ani pro mého manžela, když já vystupuji v roli starší sboru, když mluvím a on vedle mě sedí. A třeba není představen, nebo je tam jakoby se mnou jako doprovod, místo, aby hrál hlavní roli, nebo třeba rovnocenou roli jako já. Takže není to pro něj snadný a myslím si, že muž, aby zvládnul ženu, která dělá kariéru v jakýkoliv, i v církevní, i v necírkevní sféře, že potřebuje velkou dávku sebevědomí, vědomí vlastní hodnoty, aby unesl, že jeho žena je někde třeba před ním. Jak je to tedy s emancipací církevní a emancipací obecně s tou veřejnou podle tebe?
Koresponduje to, nebo ta církevní je v závěsu, nebo jdou ruku v ruce? Myslím, že církve obecně jsou poměrně konzervativní a že nebývají v čele jakéhokoliv vývoje společnosti. Mm-hmm. A možná je to i správný, protože někdy jde ta společnost slepými uličkami a ta církev nemusí být vždycky vepředu. Takže myslím si, že společnost v dávání příležitosti ženám je vepředu a církev s odstupem nějakého času se k tomu trendu připojila a respektovala ten vývoj a umožnila ženám i posunout se na posty, které byly dřív vyhrazené mužům. Možná to souvisí ještě s další věcí, že muži dneska, kor schopní muži, jsou velice vytížení pracovně. A když jmenovací výbor sboru přemýšlí, kdo by mohl dělat funkci staršího sboru, oslovuje bratry, kteří by to mohli dělat, kteří mají na to obdarování. A oni třeba vzhledem ke svým pracovním povinnostem, k vytížení, k cestování, služebnímu odmítnou tuhle funkci. Takže potom musí přemýšlet, kdo tedy, až sáhnou do zásoby sester. Taková znouzecnost to skoro zní. Já si myslím, že i tak se to dá říct. A potom je pravda, že církev má v lidech veliké bohatství, v jejich ochotě pracovat, v jejich víře, v jejich naději, že ta práce má smysl. A určitě by bylo škoda, kdyby pominula polovinu nebo větší část svých členů, žen, a vybírala by z obdarování a schopností jenom jedné části, a to mužů. A možná ještě jedna věc, která mě napadá. Muži a ženy jsou jiní, nejsme stejní. Díváme se na svět trošičku jinak a když je jedna věc, na kterou se člověk podívá ze strany mužské, a pak přijde žena, podívá se na to z jiné strany, z jiného pohledu, jinak tu věc vnímá, jinak ji cítí, tak ten obraz pak může být krásně plastický a to společenství je tím obohaceno. Když se na to člověk dívá jenom z jednoho úhlu, je to sice jednodušší, ale je to ploché ten pohled. A myslím si, že ženy mají sborům co dát v jakékoliv funkci, na kterou mají schopnosti, i ve funkci starší sboru. To se mi krásně nahrála. Já jsem se chtěla zeptat, jestli si myslíš, že když ten vývoj asi tak tím směrem možná půjde, že ženy se budou v té církvi na těch organizačních pozicích, řekněme, angažovat čím dál tím víc, jestli se změní obraz té církve nebo chápání té církve sebe sama, jestli ty ženy do toho vnesou něco nového, anebo se pojede pořád po staru, když to tak možná trošku hanlivě řeknu. Já myslím, že nenastane žádný velký přelom, protože mluvila jsem o tom, že církev už dneska umožňuje ženám pracovat ve sboře. Opravdu jsem se nesetkala jsem se s tím, že by někdo bránil v práci komukoli ve sboře, jenom protože je to žena. Čili ta možnost toho angažování tady už je, takže k žádnému přelomu nedojde. Jestli je takový rozdíl mezi ženou, která pracuje jako starší sboru, ale není vysvěcená, takže se jí říká vedoucí sboru, a rozdíl mezi prací ženy, která pro tu práci byla oddělená vysvěcením, asi ta práce je úplně stejná, takže žádný přelom, žádnou velkou změnu nečekám. Možná bys nám tady mohla vysvětlit, v čem spočívá to vysvěcení, v čem je to tak zvláštní nebo jiné? Já zastávám pohled, i když nejsem teolog, takže asi to nebudu umět obhájit nějak teologicky, že vysvěcení je určité přiznání církve jako instituce k člověku, který dělá určitou práci a k té práci ho oddělí. Není to, že by ten člověk předtím tu práci nemohl dělat, ale spíš bych řekla, že církev je zvyklá chvíli toho člověka nechat pracovat, aby si ověřila, jestli tu práci dělá dobře tak, jak je třeba, a pak se k tomu přizná, k tém vysvěcení, kdy toho člověka oddělí. Není to formální věc. Když vzpomínám na svoje vysvěcení, byla to věc velice pro mě emotivní a bylo to úžasné. Myslím si, že i navenek pro lidi, se kterými ten starší sboru potom pracuje, takže ti lidé mají malinko jiný pohled, když ten člověk je vysvěcený. Jakoby
ta autorita, kterou mu předá církev při tom aktu, potom pomáhala i při práci s těmi lidmi. Mm-hmm. Nevím, jestli jsem to vysvětlila srozumitelně, ale starší sboru se musí řešit i problémy, které nastávají, a řeší je autoritou svojí, a když je vysvěcený, tak i autoritou církve, která se za něj jakoby staví při té práci. Ještě mě napadlo, ty jsi zmínila, že ti muži občas jsou vytížení, ale na druhou stranu občas nejsou připraveni na to, že ta žena, jestli to tak můžeme vůbec nazvat, dělá nějakou kariéru v církvi. Nedá se třeba říct, že by ti muži, když tohle to vidí, tak si říkají, možná bych té církvi měl věnovat víc času, přece jenom zamyslí se nad sebou. Moc bych si přála, aby to tak bylo, protože volby našeho smíchovského sboru se blíží, budou na jaře. A moc bych si přála, aby si bratři uvědomili, že mohou se angažovat víc ve sboře, v církvi, a aby bylo možno potom z těch bratrů vybírat ty, kteří budou skutečně pověřeni vedením toho sboru. Takže kéž by tomu tak bylo. Pokud chtějí ženy obstát v pozicích dříve mužských, může se jim to podařit na základě, řekněme, jejich primárně ženských vlastností, anebo musí přejmout něco z toho mužského světa? To je takový... Já myslím, že ten svět, jak je nastaven pro muže. Dneska je rozvoj techniky úžasný. Technika je mužskou doménou, primárně mužskou doménou. Ženy mají většinou jiná obdarování. Takže žena, která postoupí nebo dostane se na funkci určitou ve sboře, ve výboru sboru, přijímá organizační strukturu, musí řídit, musí vést, musí používat hodně mužských zbraní. A nemyslím si, že by bylo fér, kdyby využívala toho, že je ženou. Abych to vysvětlila, žena zůstává ženou vždycky. Já myslím, že to se nedá potlačit. Ale ten styl chování je potřeba nastavit tak, aby nezneužívala toho, že je ženou. Nevynucovala si třeba ustupování bratří jenom proto, že je žena. Ale musí, stejně jako jsou zvyklí muži, musí argumentovat, musí vysvětlovat, musí vést ke konsenzu. A nejde to, aby řekla, bratři, já jsem žena, buďte tak laskavi, udělejte to tak, jak chci já. To prostě nejde. Ty mužské způsoby jednání musí žena ve funkci přijmout. A je moc fajn, když i přitom dokáže zůstat ženská, příjemná, laskavá, protože když při jednání třeba výboru sboru, které starší sboru vede, když je potřeba odejmout slovo, zastavit, napomenout někoho, tak žena může zůstat ženou, udělat to s úsměvem, laskavě, příjemně. Protože když křičí muž bratr, tak to není vůbec pěkné, ale když křičí žena, tak to je opravdu něco, co by se dít nemělo. Takže možná se vracím zpátky k té otázce, kterou si říkala první, jestli je rozdílná práce, způsob práce ženy a muže. V něčem ano, v něčem ne. Musím se a snažím se, abych při práci výboru, kdy někdy musím třeba rozhodovat nebo musím bratry zastavit a nasměrovat určitým směrem, tak abych nezneužívala toho, že jsem žena, ale na druhou stranu, abych ženou stále zůstala. Ono, tak je to docela příjemný, když je napětí, nesoulad, když žena se usměje, trošku to sklidní, zavede malinko jinam, a pak i ty hořké pilulky se těm mužům, bratrům polikají lépe. Myslím, že to byla krásná tečka. Já ti moc děkuji za tvoje vyprávění a přeju ti hodně síly a božího požehnání do další práce. Děkuji. A loučím se i s vámi, milí diváci, a těším se zase někdy příště. Doufejme, že brzy. Naschledanou.